Takže dobré odpoledne. Já jsem ráda, že tady někdo z vás ještě zůstal i do odpoledních hodin. Já jsem Petra Vojáčková, jsem z ČEZ Distribuce, vedu digitální a datové centrum v ČEZ Distribuci a přišla jsem vám vlastně tady představit ten důvod, proč to digitální a datové centrum v energetické firmě vzniklo, jaké nás vlastně čekají velké výzvy v oblasti digitalizace a automatizace celé distribuční soustavy. Nejdřív bych vám chtěla vlastně říct, proč je ten důvod, co nás vlastně žene k tomu, abychom nějakým způsobem upravili náš provoz a snažili se jakoby najít nový způsob fungování i v rámci vlastně back office ČEZ Distribuce. Těch parametrů je celá řada, řadu z nich slyšíte v médiích, jedním z nich je měnící se legislativa, čeká nás vlastně nový energetický zákon, kdy nám vchází nové subjekty na energetický trh, typu agregátorů, poskytovatelů, flexibility a jiných druhů podpůrných služeb a všechny tady tyhle ty vlastně nové subjekty budou působit na naší distribuční soustavě a my se musíme naučit s nimi nějakým způsobem fungovat a zavést vlastně celé nové procesy tak, abychom neohrozili a zajistili stabilitu dodávky elektrické energie. Obrovským driverem je útlum stabilních zdrojů na hladině VVN a posun vlastně decentrálních zdrojů na napěťové hladiny VN a NN. Tím pádem vlastně se mění úplně koncepce struktury zdrojů v celé vlastně přenosové i distribuční soustavy a zase je to jako obrovský potenciál pro to, abychom se naučili jiným způsobem řídit distribuční soustavu. Dalším driverem je rozvoj elektromobility, což samozřejmě z titulu čisté energie dává obrovský smysl. Na druhou stranu nám jako provozovatelům distribuční soustavy to způsobuje velké problémy v tom kontextu, že my samozřejmě máme vybudovanou distribuční síť a tady tenhle ten koncept v tom nebyl na počátku určitě zabudovaný a my nejsme schopní vyměnit v relativně krátkém období vlastně celou distribuční soustavu tak, abychom vlastně naplnili tady tyhle ty podmínky, proto se ji musíme naučit jinak provozovat, abychom vlastně tady tenhle ten rozvoj elektromobility dokázali vlastně zajistit a podpořit. Dalším obrovským vlastně driverem je zavádění flexibility, což je vlastně poskytování činného výkonu z subjektů distribuční soustavy, které se posouvají a budou posouvat vlastně v budoucnosti až na napěťovou hladinu NN. Tam samozřejmě to řízení bude v kontextu nové legislativy a bude to zase jakoby další vlastně prvek, který provozovatel distribuční soustavy jsme nebyli zvyklí a budeme muset ho zajistit. A další vlastně aspekt je zajištění vyšší míry spolehlivosti, jaký je na nás kladený celou vlastně společností České republiky. Všechny tady tyhle ty hlavní drivery budou vést k několika zásadním vlastně ovlivněním v distribuční soustavě. Bude nám daleko víc kolísat napětí, budeme vlastně muset řešit přetoky jalové energie, dojde k tomu, že se sníží zkratový výkon z titulu toho, že dochází k útlumu stabilních zdrojů. Úplně se nám změní struktura spotřeby, protože tak, jak už jsme to zaregistrovali teďkon, tak chování zákazníků se bude muset uspůsobit na základě nějakých cenových signálů, protože všichni víme, že ta elektřina je prostě drahá. A zároveň budeme mít v distribuční soustavě více spínaných zdrojů. Tak, jak vlastně my jak toho mu chceme jako ČEZ Distribuce dostat, tak to máte v tom posledním vlastně sloupečku. Pro nás, jako pro digitální a datové centrum, tam jsou jakoby nejdůležitější aspekty zautomatizovat, co se dá, zdigitalizovat procesy a vlastně činnosti v distribuční soustavě. Proto, aby jsme toho mohli jakoby docílit, tak musíme zvýšit počet měřících prvků v jednotlivých komponentách distribuční soustavy. Tím souvisí i to, že vesměs všechna řešení, která my implementujeme a instalujeme, se snažíme, aby byly smart gridovský a zároveň se snažíme hledat optimalizační úlohy, aby jsme dokázali vlastně zajistit ten rozvoj decentrální výroby a elektromobility. My v ČEZ Distribuci tu oblast transformace dělíme na tu technologickou část a na tu digitální část. Co se týká té technologické části, tak s tou už jsme samozřejmě začali. Týká se to zejména vlastně vybavení měřících a dálkově ovládaných prvků na jednotlivých komponentách distribuční soustavy a zároveň softwarové vybavení dispečerů, kteří řídí tu distribuční soustavu od dispečerských řídících systémů a nejsou v tom terénu.
To znamená, my instalujeme na distribuční trafostanice měření a zároveň dálkové ovládací prvky, abychom řadu rekonfiguračních cest mohli dělat přímo jakoby v rámci dispečerského řídícího systému a nemuseli jsme vyjíždět do terénu a vlastně eliminovali jsme maximálně zásah těch pracovníků, kteří prostě než tam dojedou, tak to nějaký čas trvá a zároveň ty automatizační jakoby věci nemusí ani na tom místě vyřešit. Zároveň budeme instalovat z titulu vlastně nařízení EU smart metry do odběrných míst, který nám zajistí řadu informací o tom, abychom byli schopni zoptimalizovat a predikovat vlastně chování těch jednotlivých odběrných míst a dokázali vlastně zajistit to řízení elektromobilů, decentrálních zdrojů, které budou široce a masivně vlastně implementovány i na té hladině NN. Další vlastně věcí je, že implementujeme i optickou síť, abychom měli vlastně infrastrukturu a měli zajištěnou tu spolehlivost a dostupnost právě tady k těmhletěm prvkům, protože to probíhá opravdu řízení v reálném čase a ten dispečer potřebuje mít ty informace opravdu viditelné, de facto near real time, přímo na své obrazovce, kde mu běží SCADA systém. Další vlastně jakou technologickou záležitostí je právě propojování sítí VN a mřížové propojení sítí NN a to je právě z toho titulu, když se vyskytne porucha v nějaké oblasti, abychom byli schopni na dálku rekonfigurovat náhradní trasu vlastně napájení té dedikované oblasti. Tak, rozdělili jsme vám tady vlastně, jakým způsobem v rámci těch nástrojů technologických se snažíme všechny podněty dostat na jednotlivých hladinách. Co se týká té hladiny VVN, tak tam se dá říct, že jsme jakoby už v současné době velmi jakoby smart. To, co jakoby teďkon se snažíme nějakým způsobem spíš procesně a technologicky na vlastně bázi těch zdrojů implementovat, je rozšíření aktivního řízení jalového výkonu, zároveň paralelizovat provoz sítí VVN, tak abychom měli vlastně náhradní napájecí trasy, posilujeme komunikační infrastrukturu, se zdroji vlastně rozšiřujeme využívání nefrekvenčních podpůrných služeb, to jsou služby řízení UQ, start zetmy, ostrovní provoz a zároveň vlastně zvyšujeme spolehlivost tím, že zajišťujeme vlastní spotřebu pro technologie a komunikačních systémech na těch jakoby hladinách VVN, to jsou ty stovkový rozvodny. Tak, co se týká hladiny VN, tak jak jsem na začátku říkala, bude jakoby docházet k útlumu velkých zdrojů, které jsou zejména na hladině VVN a všechno se nám vlastně bude přesouvat na hladinu VN a celá vlastně jakoby bilance bude zejména řízena na hladině VN, bilance myšleno jakoby České republiky. Tady teda očekáváme obrovský nárůst instalovaného výkonu, zároveň se budou rozvíjet i na hladině VN elektromobilita z titulu velkých dobíjecích stanic, které jsou teď třeba na benzínových stanicích a podobně, prostě budeme muset nějakým způsobem vlastně duplikovat a postupně přejít k tomuto typu energetického nabíjení. A zároveň se nám samozřejmě z titulu, protože jsme regulovaný subjekt, navyšuje požadavky na vyšší míru spolehlivosti, abychom snižovali požadavky na SIFI a SIDI, to znamená průměrný počet přerušení na počet připojených míst a průměrný čas výpadku na počet připojených míst. Jak my to jakoby chceme využívat? My jsme vám tady dali takový graf, který vlastně indikuje, jakým způsobem vypadá to řízení a průběh vlastně činného výkonu nyní a zároveň jak vlastně bude vypadat po tom, co se nám navýší vlastně ten instalovaný výkon na hladině VN. Je jednoznačný, že ten nárůst, který vlastně značí ta oranžová křivka, je potřeba nějakým způsobem regulovat. A to regulování je opravdu o vlastně analýze velkého množství dat, ať už v reálném čase pro ten operativní provoz a operativní řízení, tak i vlastně pro tu predikovatelnost a nastavení, když to řeknu úplně jednoduše, té distribuční soustavy v kontextu vlastně těch aktuálních denních situací, které se nám samozřejmě budou opakovat. Zároveň vlastně kruhujeme sítě na hladině VN, aby jsme měli náhradní vlastně napájecí zapojení, instalujeme kompenzační prvky a posilujeme infrastrukturu. Co se týká té hladiny NN, tak tam bude docházet opravdu asi k největším změnám v následujících letech. A to zejména z titulu toho, že
všechny odběrná místa budou mít chtít vybavený dobíjecí stojany, aby si mohli dobít elektromobil. Zároveň se budou maximálně snažit využívat vlastně a regulovat spotřebu ve svém odběrném místě tak, aby cenově optimalizoval vlastně ty své zájmy. Z tohoto titulu se i na základě vlastně vyhlášky a nařízení Evropské unie, takzvaného zimního balíčku, bude instalovat smart metering do odběrných míst, kde vlastně všechna odběrná místa budou muset být vybavena elektrometrem, ty, co mají spotřebu nad 6 MW, tak, abychom vlastně my mohli řídit tato odběrná místa a zároveň ty zákazníci, aby měli měření s větší granularitou, než mají nyní. Nyní jsou vlastně odběrná místa vybavena konvenčními elektroměry, které se zpravidla odečítají jednou za rok. Můžete si udělat samoodečet, můžete si dělat v různých softwarech nějakou analýzu, která ale je jakoby pro vás a nedokážete úplně jakoby optimalizovat ty svou spotřebu a vlastně i uspůsobit třeba chování toho svého odběrného místa. Ta vize je taková, že každý vlastně zákazník by měl mít šanci podílet se na té své spotřebě, jak nejvíc mu bude moct. Říká se tomu jako aktivní zákazník, je to zavedený pojem, není to jenom od slova aktivní, to opravdu jakoby přímo v zimním balíčku. A tady tenhle ten typ vlastně subjektů, který nám tady vzniká, tak by měl mít šanci na základě měření, který bude ve čtvrthodinových intervalech, vyzískávat vlastně lepší ceny na trhu s elektrickou energií. Tady tyhle ty ceny a tady tyhle ty služby vlastně budou poskytovat takzvaní agregátoři, kteří tak, aby se každý zákazník, každý to jedno odběrné místo nemusel zajímat o to, co se jako děje, tak vlastně tyhle ty služby jim budou zprostředkovávat. Ty samozřejmě nejsou schopni zajistit bez těch smart metrů, proto vlastně distributor má povinnost tyto smart metry do distribuční sítě instalovat. Tak a tady tohle to všechno vede vlastně k tomu, že potřebujeme nějakým způsobem více rozvíjet digitální transformaci. Já nechci, aby to vypadalo, že ČEZ distribuce nezačala s digitalizací. My jsme s tou digitalizací začali před řadou let, samozřejmě poplatné všem požadavkům, co na ní byly kladeny. Ty zásadní změny jsou vlastně zejména v tom oboustranném toku jak energie, tak informací. Tím, že vlastně budeme mít více decentrálních zdrojů, tak musíme regulovat právě přetoky jalového výkonu a zároveň nám tady narůstá a to geometrickou řadou rozsah informací, které vlastně z odběrných míst budeme získávat. Není to jenom o tom jakoby vytěžení těch dat z odběrných míst nebo z ostatních prvků distribuční soustavy, z distribučních trafostanic, z rozvodem, z dálkově ovládaných prvků a podobně, ale je to i o tom, že my vlastně jakoby budeme řídit ta odběrná místa pomocí zase informací z dispečerského řídícího systému, případně skrze právě ty elektroměry AMMO. Proto potřebujeme nějaký pokročilý analytický nástroj, abychom byli vlastně schopní zpracovávat toto velké množství dat a vytěžovat z toho informace, co pro provoz distribuční soustavy potřebujeme. Zároveň se snažíme už nyní automatizovat činnosti dispečera. Samozřejmě, že to není jakoby o tom, že bychom vyměnili dispečera za robota, tam jsme opravdu jakoby z titulu vlastně součástí kritické infrastruktury státu trošičku v jiném režimu, takže my jim chceme pomoct vlastně nějakou podporu rozhodování před zpracováním určitých údajů, nástrojů, aby vlastně se o to nemusel ten dispečer starat a řešil opravdu jenom jakoby věcné odborné aktivity v rámci své činnosti. Zároveň samozřejmě i ČEZ distribuce z titulu toho, tak jak vlastně sbíráme velké množství dat a jsou to zejména jakoby data měření, tak se musíme extrémně jakoby zaměřovat na datovou kvalitu. I u nás je celý vlastně jeden útvar, který se zabývá data governance, která zrovna jakoby v tomto odvětví je velmi, velmi důležitá a s ohledem na to, kolik systémů ČEZ distribuce má, tak je nutné vlastně udržovat nějaký jakoby stabilní data governance, o což se snažíme. Zároveň máme spoustu vlastně informací z té distribuční soustavy, se kterými se nějakým způsobem učíme pracovat. Učíme vlastně zprostředkovávat nějakou podporu rozhodování, ať už to je teda pro toho dispečera, nebo pro přípraváře, nebo pro člověka, který vlastně dělá predikce chování té distribuční soustavy v určitý časový okamžik, roční dobu, dny v týdne, denní dobu a podobně. Tam je to vlastně o tom, že
je potřeba, aby v rámci třeba prvků strojového učení nebo umělé inteligence jsme vytipovali, jakým způsobem na určité vlastně situace ta distribuční soustava reaguje. Ono je velmi důležité, vlastně, pokud uvádíte nějaký nástroj operativní do provozu, abyste sledovali tu odezvu, jaká se vám děje a dokázali to vlastně z toho nějakým způsobem dál predikovat pro podobné případy, které vlastně budou nastávat. Takže i v tomhletom kontextu je ta pomoc automatizace těm dispečerům. Zároveň samozřejmě z titulu toho, že musíme informovat a chceme informovat zákazníky, protože přece jenom jakoby naši konzumenti jsou prostě zákazníci, kteří svítí, tak je potřeba vlastně nějakým způsobem dokázat online notifikovat o poruchách, o odstávkách, o předpokládaném času odstranění a podobně. Jelikož vlastně máme celou řadu podpůrných procesů, které jsou složený z rutinních činností, tak se snažíme i těmhletěm lidem vlastně uměř distribuce pomáhat. To je právě jakoby hlavní úkol toho digitálního a datového centra, abychom většinu tady z těchhletěch manuálních činností zrobotizovali a zautomatizovali. A obrovskou jakoby výzvou je pro nás nějaká standardizace IT nástrojů, abychom byli schopni reagovat na změny. To znamená, když to přeložím jinými slovy, ČEZ distribuce má řádově o trochu víc než 10 informačních systémů, který samozřejmě musí být schopni reagovat na ty změny všechny do jednoho, který se na nás valí. Souvisí to i s tím, že v rámci rozvoje těch systémů se snažíme standardizovat integrační rozhraní, formáty zpráv, modularizovat ty systémy tak, abychom vlastně dokázali plynule doplňovat ty jednotlivé funkcionality, které prostě ten provoz anebo investiční jakoby řád potřebuje. No a tím posledním, o čem jsem už hovořila, jsou prvky umělé inteligence. A teď se dostávám vlastně k tomu gro, proč tady jsem já, za digitální a datové centrum v ČEZ distribuci. My vlastně tím, že procházíme tou obrovskou transformací, tak jsme se rozhodli jako společnost a máme obrovskou podporu managementu, že některé činnosti si, byť to přímo nesouvisí s core businessem ČEZ distribuce, jako provozovatelem distribuční soustavy, tak si chceme zajišťovat sami. My jsme vlastně většinu tady těch automatizačních a datařských věcí řešili externími společnostmi, což samozřejmě mělo výborný výsledek. Nicméně byli jsme zase svázáni nějakou formou vendor locku při úpravě jakoby těch jednotlivých algoritmů, rozšíření toho řešení a naráželi jsme právě na tu nemožnost modularizace. Proto jsme se rozhodli jako ČEZ distribuce, že si vybudujeme svoje digitální a datové centrum, které vlastně ve své podstatě teď bude zajišťovat dvě základní expertízy, a to je inteligentní automatizace a pokročilá analytika. My tomu říkáme, že to je takové jakoby startupové centrum ve velké stabilní společnosti ČEZ distribuce, protože i z titulu toho, jak jsme vnímaní, a vidíme to tady jako každou chvilku na stánku, když k nám přijdou vlastně studenti z vaší univerzity, tak si nás představují jako ten velký moloch, já si dovolím použít toto slovo, kde jakoby na tom chvostu jsou elektrárny, což samozřejmě jsou ve skupině ČEZ, ale pro nás jako pro ČEZ distribuci je vlastně nejdůležitější to zajištění té dodávky od začátku až do toho konce, což někdy bývá jakoby opomíjený, že ta ČEZ distribuce není až tak důležitý prvek, ale je, protože bez nás by vlastně ta energie nikdy k tomu zákazníkovi nedotekla. Čím se budeme zabývat v rámci té, nebo zabýváme už teď v rámci té inteligentní automatizace? Je to vlastně pokročilá automatizace různými softwarovými nástroji. My tady máme pro příklad uvedený Python, ale může to být UiPath, může to být scripting nad různými jakoby informačními systémy typu SAP. Zároveň je to i hodně o procesní analýze a změně vlastně těch procesů v té dané oblasti, protože velmi často i tyhle ty automatizační věci vedou k tomu, že se musí změnit i ten proces samotného zpracování té dedikované oblasti. Využíváme teda RPA technologie, i tady se budou objevovat vlastně prvky umělé inteligence a strojového učení, protože právě proto rozhodnutí dalšího kroku automatizace tomu bude muset třeba předcházet ta analýza v rámci strojového učení. Tak, tou druhou oblastí je Advanced Analytics. Tady my jako ČEZ distribuce jsme implementovali vlastně business inteligenci, což je nějaký jakoby datový sklad pro vytěžování různých typů informací z různých typů systémů, kterými disponujeme.
Nicméně tady tahle ta pokročilá analytika se má zejména věnovat té oblasti, aby jsme dokázali pomoci rozhodnout biznisu, jakým směrem se vydat. Typicky to jsou votiv analýzy, typicky to jsou prostě zpracování právě jakoby predikčních modelů podle různých situací, které v distribuční soustavě budou nastávat. Je tam samozřejmě, když bych vám dala jakoby příklad, tak je to o tom, že dotkne se to třeba i spolehlivostně orientované údržby, která není přímo pro provozování distribuční soustavy, ale její nastavení je nedílnou součástí a pokud špatně funguje, tak nefunguje potom dobře ani ten provoz distribuční soustavy. To znamená, v rámci tady téhleté expertízy se chceme podrobně věnovat prvkům spolehlivostně orientované údržby na základě vyhodnocení všech dat měření, událostí, alarmů distribuční soustavy, tak abychom vlastně tu optimalizaci investic do assetu směřovali tam, kde je to potřeba. Standardně jakoby ve všech distribučních společnostech to spíš funguje tak, že jako na určitý prvek distribuční soustavy jezdím na řád preventivní údržby jednou za dva, za tři, za čtyři roky, prostě podle nějakých jakoby pravidelných intervalů. My se tady chceme samozřejmě zaměřit víc za dodržení bezpečnosti, tam je nutno říct, abychom jezdili tam, kde je to potřeba. To znamená, pokud mám nějaký spínač, který mi spíná každý den čtyřikrát, a pak mám spínač, který se pne jednou za měsíc, tak je jasný, že na tu údržbu pojedu spíš na ten, který spíná častěji a je větší předpoklad, že tam dojde k nějaké poruše. Tak. Teď se možná zeptám, jestli máte nějaký dotaz, jestli vám bylo všechno jasný, jestli třeba vás zajímá něco v oblasti distribuční soustavy, kam se má vydávat. Dává vám třeba smysl, že někdo jako čes distribuce s takovou jako stabilním backgroundem energetické společnosti se chce vrhat do takovýchto vod? Jsem ráda, že aspoň jeden kejve, že ano, že to dává smysl. Jo. No, když bych to jakoby přirovnala, tak to jsou opravdu jakoby miliardy těch datových záznamů. Jsou to časové řezy, protože například jakoby z těch rozvoden ta data chodí třeba v minutových jakoby profilech. Jo, samozřejmě, že z titulu toho, jakým způsobem... Je to jako úloha od úlohy. Jo. Například třeba pro tu predikční část, to znamená pro to offline zpracování dat právě pro jako třeba modelovací jakoby modely predikcí, tak se bude pracovat s obrovským množstvím dat blížícím těm číslům, co tady teď říkám. Nicméně pro ten reálný provoz to bude určitě jakoby menší množství dat, protože za prvý jako není jako strojový čas jako žádného zařízení, který by to dokázal jakoby zpracovávat, to za prvý. A za druhý, ono to ani není jakoby potom podle selského rozumu nutný, jo? Protože tam opravdu je potřeba vážit, co je pro to offline zpracování a co je pro ten reálný provoz, protože tam jako je potřeba i počítat s tím, že ta distribuční soustava je prostě regulační soustava a má nějakou časovou odezvu a pokud prostě vy uděláte v rámci provozu nějaký zásah, tak musíte taky počkat, jakým způsobem se to projeví, protože kdybyste jakoby spustil to přepočítávání jakoby modelaci novou pro podporu právě těch dispečerů, tak můžete jakoby zasáhnout ještě jakoby i do té doby, dokud vlastně jako nedoběhne ani jakoby ta odezva té první části. Takže to jsou věci, kterými třeba taky budeme zkoumat, jo? Protože samozřejmě my jsme jako národ velmi a jako i technici takový, že nám přijde, že všechno je možné a potřebujeme jako všechno a chceme jako všechno přepočítávat v co nejkratších intervalech, ale tady je potřeba se zastavit a říct si i, co je jako reálně využitelné. Jo? Protože i když třeba ČEZ distribuce začíná na třeba s osazování těch měřících prvků, tak ti uživatelé chtěli sbírat a měřit komplet všechno. Ale pak prostě jsme zjistili, že vlastně nevíme, k čemu to využít. Jo. Takže je to důležité jakoby porovnávat tu biznesovou hodnotu vůči jakoby těm technologiím, které chceme využívat. Ano, ano, ano. Ne, to ne. To samozřejmě jakoby, to není o tom, že by se zpracovávalo všechno najednou. Jo, a že ty úlohy by běžely všechny jakoby najednou nad tím. To rozhodně ne. Tam my jako ČEZ distribuce fungujeme jakoby v nějakých uzlových oblastech, které jsou nějakým způsobem určitě rozlišený, kde jakoby je potenciál nějakých aktivit větší, to znamená zaměřujeme se i jakoby lokalitně a zároveň ne pro všechny jakoby úlohy zase potřebujete všechny data. Jo, my, jako ty úlohy se fakt liší podle toho, co je pro provozování, ten near real time,
a to, co je třeba pro ty investiční věci anebo pro nastavování času spínání u těch smart meterů, protože ty smart metry nahradí vlastně do budoucna i hromadný dálkový ovládání. To znamená, každá jakoby ta úloha si vyžádává jinou sadu dat, ale to, co se všechno sbírá jakoby ze sítě, tak se kumuluje jakoby na jednom místě. Tak jo. Máte někdo nějaké dotazy? Zkoušet nebudeme. Víte třeba, kolik odběrných míst z distribuce obsluhuje? Máte jakoby odhad, o kolika jakoby odběrných místech jsem tady třeba mluvila? 3,6 milionů, skoro 3,7, abych byla přesná. Je to opravdu, jakoby my jsme největší distribuční soustava v České republice a máme poměrně jakoby velký vliv na to, jakým způsobem třeba jsou provozovaný ostatní jakoby distribuční soustavy, protože samozřejmě tyto aktivity jsou spolu korelovány, ale z titulu toho, že jsme vlastně největší, tak máme i jakoby potenciál nejlepšího zaměstnání. Já jsem chtěla skončit asi. Jinak, kdybyste opravdu měli zájem, tak to digitální a datové centrum my otevíráme ve dvou lokalitách, v Hradci Králové a v Praze. Určitě jakoby budeme procházet postupným jakoby rozvojem a doplnění dalších aktivit. Už teď víme, že v červenci nám tam přibude i jakoby část inovační, kde se budeme věnovat právě jakoby těm technologickým věcem, který potřebujeme nějakým způsobem ověřit v rámci provozování distribuční soustavy, a byť z našeho důvodu, anebo to, že to po nás někdo chce a my víme, že vlastně se nám to tam objeví, aby jsme se s tím naučili pracovat a byli na to právě zejména v těch IT systémech připravení. Protože byť se to nezdá, tak ty IT systémy mají jako ve finále největší vliv i na tu samotnou činnost v terénu těch pracovníků. Tak jo, tak jestli nejsou dotazy, tak za mě to je všechno. Děkuju moc. Jo, a to jsem zapomněla, ještě takovou jsem měla nakonec připravenou, to se omlouvám. Jsem jenom jako chtěla říct, že často jakoby i u nás v České distribuci lidi říkají, jako co se tady snažíme digitalizačně vymýšlet, že fyzikální zákony jsou daný a že přece je hloupost, aby jsme jako tady teď vymýšleli jako něco nového. Tak my si stojíme za tím, že jako je neměníme, ale že se fakt jako snažíme nějakým způsobem líp využívat, aby jsme optimalizovali náš provoz. Tak a teď je to všechno.